Počkej, co to je? Úplně mění hru, ale. Jestli to takhle bude na pořád, tak to je super. Čau lidi, vítejte u nového videjka ze hry Brawl Stars. No a dneska, přišla nám tady Lilinka do hry. Normálně, přišla nám tady Lilinka. Prostě lusk, lusk, lusk. Přišla nám tady Lilinka. Ok, to už stačí. Ale přišla nám tady Lily, nová brawlerka do hry, což je podle mě hodně super. Knockout, 5v5, ok. Máme tady po delší době tu sezóna 2 mapu. To ten environment je sezóna 2 mapy na Heista Gem Grab, což je super. To si možná pak dáme. Jaká je tam mapa? Co to je? To vypadalo jak zeď, to křoví, to růžový. OK. No, přišla nám tady opravdu věc, která mění celou hru, když tady jdeme do shopíčku. Tak samozřejmě máme tady zalagovaný shop, ale přišla nám dneska tady Lily, což je tady tenhle brawler za 500 korun. A což je zajímavý o ní, že ona nemá žádný voice line, ona nemá žádný hlášky. Takže ona je něco jak Gray a Spike. Že ona nemá hlas. Což je zajímavý, protože jsem si myslel, že jako Cordelius bude mít hlas nějaký. Takže za 500 korun, sorry, je ten brawler. Tady můžeme vidět zase kalendář, oferka, piny. Samozřejmě různé ty věcičky, co tam samozřejmě klasicky jsou. A na konci je Strawberry Lily, což je rare skin. A je takový divnej, ale Lily jako jahoda, ok, beru, že jo. A co jsem si všiml v shopu? Jo, věc, co úplně mění hru. Nechte mě to vysvětlit. V shopu tady máme tyhle dvě oferky, kde je Gamer Bibi a tady ta Ninja Tara. No ale co je na nich zajímavých, že ta Gamer Bibi je remodel té Bibi, která přišla v 2020, myslím, v tom arcade updateu. A tahle Ninja Tara, což je remodel Street Ninja Tara. Protože ty staré verze skinu už nejsou možný koupit. No ale co je na nich zajímavého, že já nemám tu Bibi, ten starý skin, tak to mám za 200 gemů. OK. Ale jelikož já mám Street Ninja Taru, tak mě to k téhle oferce dalo slevu 50% off. Takže místo za 150 gemů, což ostatní hráči mají, když nemají Street Ninja Tara, ten starý model, tak to dostanou normálně za 150 jako Epic Skin. Ale já to dostanu za 74, protože mám Street Ninja Taru, což je podle mě opravdu super. A pokud to takhle bude na pořad, že budeme mít ve hře oferky, že pokud třeba máme ten starý OG skin, tak dostaneme slevu na tu oferku. To by bylo opravdu super, protože ostatní mají normálně za normální cenu. Akorát já a spoustu jiných hráčů, který mají Street Ninja Taru, to mají za slevu 74 gemů, což je podle mě opravdu dobrý. A rozhodně je to pěkný, že nám dávají takovouhle slevu, pokud vlastníte tu starou verzi toho skinu. Doufáme, že to, co jsem tady řekl, bylo alespoň trošičku pochopitelný. Ale pokud to takhle bude nadál ve hře, tyhle prostě slevy, když vlastníte ty skiny, tak to bude opravdu dobrý, protože hele, za 150 za 149 gemů bych si to normálně nekoupil, za 74 to už je jiná, hele. Je to přece jenom jakože strašně moc gemů off a pokud to takhle bude na pořád ve hře, tak by to bylo opravdu super. A musím říct, že se mi takovýhle systém líbí, že nám dávají slevy
Protože když se jdeme podívat na profil, tak já mám normálně Street Ninja Tara, jo. Ten starý skin, který nevím, kdy jsem si koupil, ale někdy určitě, jo. Který už není možný vlastně, aby si ho někdo koupil. Takže nám dali takhle slevičku k tomu novýmu Recolor, což je super. A jsem rád, že to takhle udělali. Hele, Haste? Že bych si dal Haste? Mám si dát Haste a s kým si ho dáme? Jo, tady máme teda tu Lily, tady máme Mastery. Máme tady i první skin na ní. Vanish, Lily Enters Shadow Realm na 3 sekundy. Okej. Okay. Zajímavý spajky. Okej. Okay. Nějak to zatím neřeším, já si možná šetřím ty kredity na toho legendárního brawlera, protože přece jenom to je 3800 kreditů a nebudu to teď vyhazovat za toho mytického brawlera, když si zatím budu moct šetřit na toho legendárního brawlera, i když nevím, kde ty všechny kredity vezmu. Možná kdybych si šetřil celý ten brawl pass a možná ty kredity, tak bych měl víc, ale já jsem si tady našetřil nějak 800, 700 nebo nějak tak, takže to je docela špatný. Koho si tam vezmeme? Já bych si tam vzal, hele, možná Melody. Mám chuť si tam vzít Melody, jo, jdeme si vzít Melody. A podle mě ta nová brawlerka je strašně cool. Je taky špatný, že nemá vlastně hlášky žádný. To je takový špatný. Ale, hej, okej. Okay. Máme tady Environmentos. Máme tady Environmentos, což je pěkný. Ta Lola má tady docela výhodu. Já teda moc jakože ne, počkej, proč? Kámo, sorry. Teď jsem jim to tady možná kazil trochu, ale hej. Okej. Tak, nice, nice, nice. Trošičku to tady podemidžujeme. Nice. Dobrý, mám aspoň ultimátku, takže můžu se tam samozřejmě proultimátkovat až na konec. Tady někde budou, ne? Někde budou. Jo, tady. Já jsem to věděl, že tam bude ta Lola. Ale mají 8%, hele. Máme velikou šanci to vyhrát. Ale wow. Toto není vůbec dobrý. Ale vůbec to není dobrý. Jak nám damagejou ten safe? Toto, to groma zabíjí. No tak, dobrý. Dej si shieldos. Dej nějaký damage. A dobrý, kámo. Let's go. Nice. OK. Málem jsme prohráli, kdyby jsme si nedávali pozor teda. Pěkný environment, podle mě. Podle mě velký, velmi pěkný environment. Máme tady start drop. Epic. Okay. A je tam 500 XP levelů, což si rád vezmu. Já bych si tam dal asi showdown, hele. Je tam Double Trouble. To se hodně hodí na tu Melody. A jop, můžem si to dát. A počkej. Já jsem se nepodíval, kdy ten Godzilla mod přichází, protože věřím v tomu a možná na 100%, jo. Já si myslím, že v budoucnosti, když uvidíte tohle video, tak určitě tam už bude ten Godzilla mod a možná už nová sezóna, ale jo, musí to projít tím procesem, samozřejmě edit miniaturu, samozřejmě všechno možný. Takže než to uvidíte, tak probably už bude nová sezóna. Jak se, já jsem vážně nehytl tu Piperku. Nice, dobrý. OK. Megóza, dobrý, tak tu si dobrý, dám. Proč jsem řekl
dám si tu megózu. Chtěl jsem říct, tu megózu zabiju. OK, to nevadí. OK. A tenhle environment, na ten showdown se mi líbí. Ten prostředek, dívejte se na to. Wow. Ten Angelo mě dal docela nechutný damage. What the? Tam byl kit. OK. Nevadí. To se nemělo stát, ale hej. Nevadí. Takže jdeme ještě. Mně se líbí strašně ten loading screen, ty detaily na tom loading screenu, to si moc lidí jakože nevšimne, ale ty detaily na tom loading screenu jsou fakt jako pěkný. Mně se líbí, že ty noty se mi nejen o ty brawlery, ale o ty čestky i chargejou, což je podle mě fakt jako dobrý, že i o ty vlastně čestky se mi chargejou. Let's go. Cordelius. Takže vlastně dávám double damage těm čestkám, což je samozřejmě dobrý. Jak si ten Bas chtěl chargeovat ultimátku, ne? O mě. Teď někdo bude. Někdo bude v křoví. Jop, je tam Mandina. Je tam Mandina. Což není dobrý. Wow, teď jsem trochu v sendviči. A na mě tam vyběhl Cordelius. O ne, možná nechce. Možná nechce, abych mluvil o tom, že ta Lily nemluví. Jo, probably ten Cordelius to chce takhle. Je na tom loading screenu, to je jak nějaký, jakože takový balónkový zvířátka, nebo něco takovýho. Ale mně se líbí ta hudba v pozadí, já se vždycky prostě zaposlouchám a nevěnuju se, kde je kdo v tom showdownu. Já prostě poslouchám, jak tady ten Draco, ten legendary brawler, prostě a prostě se zaposlouchám a dead. To trochu cringe. OK. Teď mně se líbí tahle mapa. Je podle mě spíš do halloweenského stylu. Tady můžeme vidět teda takový ty kotlíky. To se vaří lektavar. Takže takový pěkný. Spíš bych to nazval taková halloweenská mapa spíš. Ale i když halloweenský showdown už tady je. Mapa to je takovýho stylu. Nevadí. Taba je tam. Jap. Já to věděl. Jak ta Bea, ne? Já možná jsem v pasti. Já jsem možná v pasti, ale to není dobrý. Oh my gosh, kámo. No nevadí. Já bych dnešní videjko tady ukončil. Je to velmi cool brawlerka a podle mě ty offerky hodně mění hru. Jako jsem rád, že to takhle jakože udělali, že dostanete slevu, když vlastně vlastníte ten starý skin, což je hodně pěkný, tak jo, tak se zatím mějte a u dalšího videjka čau.